Natočit opravdu děsivý horor, to není nic jednoduchého. Přesto existují filmy, které diváka vyděsí natolik, že nemůže v noci spát. Často to jsou snímky, které prý vznikaly podle skutečných událostí. Strašidelný horor konečně skončil a vy si můžete oddychnout. Byl to přece jen film. Existují však i takové, jež měly být natočeny podle skutečných událostí. Paradoxní je, že taková informace je dost často pouhým reklamním tahem. Podle reality jsou natočeny jen některé snímky. Umírají v nich lidé, řádí zlí duchové a neviditelné síly si s protagonisty hrají jako kočka s myší. Rodina Ludzových se přistěhuje do domu, kde se před rokem odehrála brutální masová vražda. Ronald Defé zde zastřelil svoji matku, otce, dva bratry a dvě sestry. Poté, co se noví rezidenti v sídle zabydlí, začínají se zde dít podivné věci a ozývají se tu neznámé hlasy. Otec rodiny, George Lutz, se navíc každou noc z neznámého důvodu probouzí ve 3:15. Později zjistí, že právě v tento čas došlo v domě k o něm hrozivým vraždám. Filmový příběh je sice děsivý, ovšem řada lidí by jej považovala spíše jen za smyšlený. Přestože tvůrci zdůrazňují, že je podle skutečné události, příliš důvěryhodně to nezní. O to hrozivější je, že filmaři tentokrát říkali pravdu. Podobný příběh se skutečně odehrál a byl možná ještě děsivější než to, co nám snímek představuje. V roce 1974 vyděsí všechny obyvatele amerického městečka Emmettville zpráva o brutálních vraždách v rodině Defeových. Ronald Defee bez milosti zastřelil své rodiče a všechny své mladší sourozence. 9letého Johna, 12letého Marka, 13letou Alison a 18letou Dawn. Vyšetřovatelé se v první řadě pídí hlavně po jeho motivu. Podle všeho měl Ronald své 4 sourozence rád. Proč tedy tak brutálně zabíjel? Jeho vysvětlení je podivné. Říká, že ho k činu navedly jakési ďábelské hlasy a tajemství vražedné noci přibývají. Když totiž na místo činu dorazí policie, zjistí, že všechny oběti leží ve stejné poloze, na břiše, aniž by si s těly někdo manipuloval. Byli navíc střílený postupně ve spánku. Jak je možné, že se ani jeden z nich při výstřelu nevzbudil? Nikdo z nich v sobě neprokazatelně neměl žádný druh uspávajících léků a Ronaldo při střelbě nepoužil tlumič. Celá záležitost je nanejvýš podivná a na domě Defeových v ulici Ocean Avenue zůstává nesmazatelná stopa. Američanka Carla Moren zažívá ve svém bytě útoky neviditelné síly. Co si jí surově napadá a dokonce znásilňuje. Přestože má žena viditelné rány a je silně traumatizována, nikdo jejímu vyprávění nevěří. Vyšetřování odhalí, že entita je paranormálního původu. Přestože se Carla i se svými dětmi odstěhuje z domu, kde se jí zlé věci děly, bytost na ní útočit nepřestává. Její projevy pouze zeslábnou. To je příběh představený ve snímku Bytost od kanadského režiséra Sydneyho J. Furyho. Děsivou skutečností je, že v jeho pozadí stojí události, jež se opravdu odehrály.
Reálnou předlohou Carly Moran je žena s jménem Doris Bitter. V 70. letech minulého století žije se svou rodinou v kalifornském městečku Culver City, když se v jejím domě začnou dít podivné věci. Nejprve slyší nevysvětlitelné zvuky, neznámé kroky a dokonce hlasy vycházející odnikud. Pak se jeví přiostří. Doris začne být napadána neznámou bytostí, věc, kterou není možné vidět, nebohou ženu bije, škrábe, kouše a dokonce i znásilňuje. Doris později začne tvrdit, že se jí v domě usídlili celkem 4 bytosti, jež na ní mají spadeno. Někdy prý na ně narazí zčista jasna, jako by vrazila do neviditelného člověka. Jindy na ní počíhají. Bitter dokonce vypovídá, že při sexuálních útocích jí často 2 bytosti drží, aby se nemohla bránit. A podivné je, že její zranění jsou nanejvýš výmluvná. Nevypadá to, že by si celou záležitost vymýšlela. Do domu Bitter přicházejí vyšetřovatelé paranormálních jevů doktor Barry Taff a Kerry Gaynor. Nepodaří se jim však odhalit ani tajemství neznámých útočníků, ani to, že by se snad jednalo o podvod. Opakovaná napadení Doris dosvědčují i jejich 3 děti. Syn Brian Harris například vypovídá. Bylo to jako člověk. Muž jen stojí před vaší matkou a začíná jí být. Představte si ženu, která je bita. Vidíte ji, jak je zvedána ze země a odhozena. Zvuky, facky, ale nikdo tam není, kdo by to dělal. Bytosti se navíc podaří zachytnout i na fotografie. Projevují se jako světelná záře obklopující Doris. Zoufalé rodině nakonec zbude jediné řešení – odstěhovat se. Stejně jako ve filmu, ani v její případě to však úplnému vymazení paranormálních jevů nevede. Doris Bitter nakonec umírá na selhání srdce a k vysvětlení podivných úkazů už nikdy nedojde. Snímek Oheň v oblacích režiséra Roberta Liebermana údajně popisuje skutečné události, které se měly odehrát v roce 1975 v americkém státě Arizona. Vycházejí z vyprávění muže jménem Travis Walton, který tvrdí, že byl unesen mimozemšťany. Přestože některé detaily filmového příběhu se od reality vzdalují, ty hlavní informace s Waltonovou verzi souhlasí. Podle autentických výpovědí spatří 7 lesních dělníků v listopadu 75 na obloze zářící objekt. Jeden z nich, Travis Walton, se jde podívat blíže a jakási neznámá síla ho odhodí několik metrů daleko. Jeho spolupracovníci v panice nastartují auto a ujedou. Jenže Travis se z místa incidentu nevrátí. Celá věc tak putuje na policii. Jelikož policisté o verzi neznámého objektu nevěří, domnívají se, že ževorubci Waltona zavraždili. Jsou podrobeni výslechu na detektoru lži, avšak vypadá to, že mluvili pravdu. Byl snad Travis skutečně unesen do mimozemské lodi. Ke zvratu k neuvěřitelné kauze dochází po pár dnech. Travis Walton se totiž vrátí. Jeho výpověď je však zcela šokující. Tvrdí, že byl unesen do mimozemské lodi a postupně si začíná vybavovat podivné detaily. V jedné ze svých výpovědí například říká: hleděl jsem přímo do očí odporné bytosti s obrovskýma hnědýma očima. Zběsil jsem se opět rozhlédl kolem sebe. Byly tam 3. Neznámá stvoření ho prý vyšetří a zase vrátí zpět do lesa. O svých traumatických zážitcích Walton hovoří veřejně, ovšem naráží jen na vlnu kritiky a skepticismu.
Lidé jeho příběhu nevěří a někteří, například žurnalista Philip J. Klass, se domnívají, že si celou kauzu vymyslel proto, aby se zviditelnil a získal peníze. Jedna z metod, která má ověřit pravost Waltonových výpovědí, je test na detektoru lži. A tím muž bohužel neprojde. Později sice vysvětluje, že test byl proveden pod tlakem a za nevyhovujících podmínek. Jeho výsledek je však i přesto vodou na mlýn všem skeptikům. Žádný z klíčových svědků incidentu svou výpověď doposud neodvolal.